A starý omlouvám, vole, s Obi-Wanem, vole. Já nechci, aby hrál tryhard. Na mírový dohodě, ne? No, jako aby hrál v plynu, aby netryhardil, no. Počkej, co já dělám, nebo nemá protočení, vole. Já tady utíkám, vole, protože se bojí, že ho máš, jo. Jsi dobrý, no. Letí tam šárka. Proč se překneš ty toho pane? Máme málo, ale. No my máme málo, tak hovnu. Vidíš, nice, pěkně, pěkně. Dělá krabáka, jo, tady. Pěkně. Jsi takový buzerant, vole, Darius, ty vole. To je buzerant, on to v objektu dvojí ty večku. Ty máš pět. Nebude bejt, vole, co mi nadáváš. Dobrý, já jsem mrtvej, vole. Co dává to protočení, ty vole? Tři kila, počátek feedění je započalo. Tři kila, vole, protočení, stovka krvinky, vole. Jsem ti počet portu sehrat. Dáváš 400 jedním protočením, vole. Takhle se pěkně hraje botlen, víš? Protože mi dá za 3 kila protočení 6 stovky krvinky, vole, takže ale... celkem mi dá 4 kila. Já píču kámo. Odhad já jsem to ve statech, ty vole. Že my budeme v pohodě a jak... Kámo, já jsem mohl flashnout dřív, ale prostě jsem myslel, že... Oni píčuje na vole, na to vole. Čakujem, jim peče, ty vole. Já mám teleport. Protože se k němu nějak jako divně přibližovali. To je v prděli, vole, Dariusy. Ty jsi taková tlustá prasnica, ty vole! Co to je, do píči? Nemyslím Viego, jo? Co to je, ten flash? Botlane, Irelia. Já to jebu, vole. Já jsem požel ve zvuky, jsem požel v týdnu, vole. Galio. Galio, Viego. To je moje kontrolka, ty svině. Pomoc, pomoc! Po mně jde botlane! Je Malka je jenom support nebo je i topař? Je i topař. Nepůjdem to switchnout? Nepřestanu, kurva! Jakože je Lukáš stavím tank, kurva! Oh fuck! Staň se, pojď, staň se, staň se! Já to flashnu radši, to je... To už nevíte, že to je Malka. Chce bylo kouřát to? No, pozdě. Aha. A nevadí, nevadí. Kamo, ne. Pozor, botlane, botlane, botlane! Já nemám flash, kámo. No, my nemáme botlane. To bylo pozdě. Dobré, a půjde trejnu. Ne, pojď! Hezký, hezký! Good player! Good gamer! Ich bin ein Gamer. Ich bin ein Gamer. Kdybych to nehrál po třetí toho malo kraje, tak bych to šéf toho by... Pičo, kámo. Jiný good gamer, jinak mě zachránil, ty vole. A on se mě obešel mezi tím, že ho ten čurák. Vy, já se u vás vymají tam vardu. A Viego mi ještě jde naproti, vole, že jo, do píči. Jo, vardu, že jo. Pěkně, ty kokot. Stano, to je pičovina. Proto to tak miluju. Profesor, já to dostanu. Co to je ten mordik? To je vole ten vole. Darius, pičo. Kdybych měl Patreonát, tak to vypadá jak. Hele, vole, drž hubu, vole. Bylo mi řečeno, že vezmu seta, zase jsem seta, ne se. Je tam kontrol. Aha. Ale já jsem to co vlastně tě neříká. Ty ne, vole, říkal to Lupajs, vole. No. Chybí to? No, no Lupajs má větší slovo, jak ty pičo. Já to neříkám, že ne. A taky Lupáš to říká, protože ho umíš hodně. To už jsou tak dobře měrným bláhrým jsem, vole. O, rychle, Šárko, dělej, speedrunu. Čekaj, možná zabiju toho Vega, Vega šutku mě. Kámo, ale... Co jsem to zmačkal? Já vykrvácím, kámo. Hovno, ty vyživátel? Já jsem vykrval, oni mě nezabili, ale vykrvá, co se na Dariusek. To vyfantíte, pěkná. No, já jsem ten draka, teď jde rychle draka. Pacha Viego, ale Viego má málo, Viego má málo. Nevím, kde je, ale. Jmenuji draka, super, super. Peklíra. Já nevěděl, že pek stojí manu, vole. Co tam děláš? To jsi mi nemohl říct, že tam jsou ty. Já nemám účko, jo. Proč asi pingnul, ty vole? Čo, to mám být? Teďka si backhold,
v jednu by chvíli, vole, bereš na manu, pak bekuješ, pak jdeš, vole, tak jako se rozhodni. Já nemám na ulti. No, v tým fightu vyhrajem, že jo, protože oni nemají pořádného tanka, kromě Dariusa, vole. Ten moc netankuje. No právě, vole. Staví na damage, že jo. Už to ukážeš, já nemám manu. Jo, vy tam fightíte. Aha. Mám být asi kampu, jo? Já tam jdu, vole. Budu ti pomoct. Má to vandu? No nemá, když tady mám kontrolku. Už to stáhni, už to stáhni, už to stáhni. Já ještě vezmu ty miniony. Ona se healuje hodně. Já, tak to jsem posral. Nemám spely, mě chybí dvojtývečko. Já bych se nesmer, vole. Ty... Pomoc. Jsem dostal tik normálně do mozku. Proč postavil tohle na Dary? Tak jako dřív se stavěla Trinita. A proč postavil tohle? Ne, dobré, Trinita OK, ale proč postavil toto? Jako co to je, fuj? Proč bys postavil na Dariuse zrovna? Ohužem na to s tím. Já můžu, já, mě stačí jít od jednoho do RK, pak hodím na toho druhýho. Ty lupaj si, proto staví, a Šárky, proto staví tohle? Kvůli Šárce to staví, podle mě. No od Ečka podle mě to staví, nebo jo, od Ečka. Lili. Dva ve tři, dva ve tři, pozor, bejtí, pozor, bejtí. Je tady Kuba Kozek. Jo, už nás taky poslouchat chvilku, Jahiko. Já poslouchám. No já si myslíš tadykrát, že jsme žili tam někdo tím a ty nás máš totálnou zadku. Verka se tání. Vydalka jde dolů, jo? Ty vole, nehaň to, nehaň to! Tak si tam vrhá, jo, easy. Do píči. Zdravíte. Jo, se, já nemám range na účko. Já nemám range na účko. Nice. Hej, ještě bych vzal toho Viega nahoře, bacha. A rovno ještě toho Dariusa, vole. Jsem portou, sorry, já nemám manu na ani životu. Nehaň tě toho, hlavně podběž, hlavně nepodběž. Já běkuju, ale. Ečko. Ty vole. Tohle je speeder gun. Tohle je kus pařez, ty vole. Dobrý, vole. Já chci assist, ty vole, já nemám boty, já nevím, co na to nechápete, vole, já to nedoběhnu. My zabijeme. Nehaňte to, draka. Boom. No, nevím, aha, oni budou chtít probušovat. Mid, pojďte mid, pojďte mid, pojďte mid. Mhm. Dělá, topo, proč nezbrá. Třeba musí koštěpovat. Ne, já jsem dával Ečko, hej, Yoshi, top. Pojďte oba, to jsou dva killy, to musíme nějakým způsobem nějak sebrat. Já jsem přítom, oni nemůžou utíct. Vy mi nenecháte ani ten assist, vole. Hlavně aspoň hitnete oba dva, ať se nemůžou popravit. My jsme sice vzali draka, oni vzali Heralda. Pojďte ale, kde jste? Si děláte prdel, kámo, ale. Jsme museli vzít Heralda, vole. Ježiš, Herald, vole, ten... Pokud on už jako jebne do té věže, tak on ten Herald neudělá nic. Kdo? Ty vole, my jsme si rozdělili draky a pak se diví, že prohrajou, vole. No, nehrajou spolu, no. To my tady jdeme celý tým, ty vole. Chodíme na cikánskou feravku. Kolik ti je, Pepo? Mně je 18, no tak nás je taky 18. Pozor, Kuba, jo? Viego. Ale on má 9. level, kámo, to zajebete. Já jdu na Viega sám, vole. Dobra. Jo.
Když vezmu tu Kaisu nebo Senu do ultiny, tak pak je zpomalím Ečkem, že jo, nebo je zastanu, vole. Takže já to obejdu, nechte, já to obejdu, vezmu je, dám na ně Ečko, stanu je. Já to obejdu, stáhněte se. A jak asi na to, nebude nic vymýšlet, jenom farmit. No. Zdarím. Moje vymýšlení mi dalo 2 kily, vole. No jako úplně špatný to nebylo, no. Jako ty jsi dal krásně k sobě, já jsem pak mohl zastanovat tím dvojitým méčkem, že? Všechny ty tři. Běgo, ale běgo není problém. Hej Darius, Darius, jdu ti pomoct na to. Já mám účko. Tak ty pomáte si hlad ještě víc. No očkej. Okay. Já je pošlou víc. On to vydrží pod powerkou. Já nepůjdu pod powerkou, no. Já nepůjdu tam. Budeš mě tankovat, pojď tankovat. Nice. Počkej, ne, já to... Dvojitý Včko si dej! Já neměl, že jo? Tam dej. Já jsem, že to nákujem a okáž, že jo? Běžem. No on, když dá dvojitý Včko maokaj pod věží, tak ono se to resetuje, že? Ty dá dvojitý Včko? On je nezaměřitelný, když dá dvojitý Včko. Tím pádem se mění cíle. Ty to použil na mě? Takovýhle krásný teamfight na kill, ty vole, tam nejsem, vy jste hrozný zmeny. Přesněte mi tam někdo vardu a se chci portnout. Ne. Jo, ona tady je, dobrý. Počkej, já ti dám sem tady do prdele, tady. Ona tam je už. Tady máš vardu. No já už tam ale nejsem, já už portuju. No tak já obejdu, čekajte, já mám R-ko, obejdu je. Ty už máš zase R-ko. No, já ho mám každých 80 vteřin, jo. Tady je vardu. Dobrý, tak nebo obejdu. No můžeš to obejít ještě tady. Úplně je obejdu, že? Mám in. Mám je. Měl jsi mi nechat, abych ji vzal, ohodil bych ji na ostatní. Ty slovy jsou hrozný teda o té rally. Já se můžu naportit sem. Ale vardím se jo, teda portím se dozadu, jo. Ale tady ale on drátka činá Darius a Viego. Oni budou mít drátka. Dobré. Dobré. K tomu, ale nechci to. No. Vente toho drátka, vole, já tady pohlídám tu Kaisu. Aha. No, Kaisu se rally, on tady pohlídám. To bylo, vole. No moje ultra, že jo. Dobré, máme je. Pěkná, Darius se nezabil. Ty vole, já ji nezabil tím. A ten lupa! Ej, věrka, jí ty vole! Nepušuj tady pod věc, nepušuj tady pod věc, je to zbytečný. Tu máme soulu? To už? Můžu potankovat lupa, že se chcem darnout? Já mám 3 sekundy čtkel, to, udám. Jdi, můžeš mu, pojď. Já mám stopky. Oni prohrávají na to, vole, že nemají pořádnýho tanka. To je úplně na hovodí. No. Vole, já jsem potankoval úplně všechno. Taky koukej na stojápka, ty vole. No, tak. To byl normálně challenger playerem. Víš, kterým si já jsem to říkal, že když budeš... Už tam běžím, Joši. Ej, Joši, už tam běžím. Já počkám vezme si na... Vezme toho Darius a Viega. Jaká mám účko, no. Já počkejte tam, počkejte tam až na mě. Trnobrnění? Jdem. Já nemám dosah ještě. Pobejdem to, pojď. Jo. Hele, tady je ta, vole. Pozor, Darius! Ty vole, měl škutu. Jirelka. To máme. No jako já jsem jí hitnu, tak kdyby jsi šel. Je tady. Nebo ne, je tady. Jsou tady. To bylo. Já, to je
profesore, tak? Rozumiem to. Všichni zaskočte třeba, ty vole! Proč ne? Daru, už mám jedla, ne? Jojo. A rychle, musím ubránit. Backuju. Já to jdu pušnout. Dobrý. Už to nepušnu, už je tady Kajsa se novo. Dáte to na topu? Jo, ty rajču. Víš to? Tady je, tady je, tady je. Tam na tom bloku to asi nedáš, co? Já to nedám, že jo, proti ním, ty vole. Tady možná byl. Tady je. Nice. Teď na botu, vole, oba. Určitě se nám tam smál, ty vole. Aha, piči. Já mám teleport za 7 sekund. Já tam portnu hnedka, jak budu živý. A nechceme jít barona? No, oni už jsou živí. Tak nic. A my jsme tady rozjebaný po celý mapě. My kdykoliv budeme chtít, tak je prostě se skromážíme a rozpěme. To by nemají tam kaž. Proto je to vohovně pro ně. Všichni staví krakena, ty vole. Tři čtvrtě z nich mají krakena, vole. No tři pětiny, no. Máme tři tanky, vole, no, my jsme natankovaný jak prase. Já se potom nedivím, že mají krakena. Že i prostě Sena má krakena. Když jste nás nestavila s krakenem. Já si myslím, že na to nemá kluka spít. Tak jestli má, tak to potom... Když jste nás tak spít právě. Vím, že ta... Má stavět krakenem na věci, který má hodně velký atak speed, že jo? Ano, třeba i ičko, no. No, tak protože že ho se využije ten kraken. Já pošlu ten bot, jo? Jo, jo. Ne, nechte mi Pipu, vole, Pipa je můj! Pipa, pojď sem! Pipo! Tristane, nech mi Pipu! Pipo! Jsem mrtvej! Vidím taky. před Aramingem 06. Jsme potahli jakýho, vole. Kdo z nich je boomer, vole? Kdo je boomer? Aha, ta moje ulti napěj k hovnu, koukám. Já nemám manu. Aha, já tankoval turetu, vole. Ona mi nic nedává, ale ta Kajsa. Já mám 2000 od turety, ty vole, 2004. Každý jsme tankovali každý jednu, vole. Jsme to rozdělili, vole. To bylo rychlý, no. No tak Karus je po Pepu. Nebo ať si připojí sem, řekněte. Dobrý, jdeme. Banuj Dariu se dva, i hned. Banuj Daria, banuj by radši toho Jona. Nebo ne, Daria tam klidně nech. Proč by jsem si, ne, to jsem si mohl vzít Dariu se já, ne? Přece. Máme first pick? Máme first pick. Dobrý. Počkejte, teďka ticho, teďka zapomeň co chceš, ale dohodneme se kdo jde kam. Ta šárka kámo. Kdo jde kam ticho, kdo jde kam. Já jdu top, že jo, nebo chceš jít ty kréma? Hele, jako jestli si zahra nic jenom, tak mě to úplně jedno. Mě taky. Já bych šel klidně do jungle. Bych dal šlářku na mid třeba. Já půjdu mid lane, já půjdu a vezmu... Ne, mid lane, ne, počkej, ty jsi ty jsi v top lane, já to. Já s kterým jsem zase botlinka, to vyšlo předtím. Ale předtím, vole, taky, vole, oni neměli tanka, že jo? Teď ho budou mít už. Teď je to. Já ona prej chce jít supporta, vole. Počkej, čárka, no. Já jdu, vole, Panteona. Tak jestli chceš, tak to mě pojď toho topaře, já půjdu když tak ten mid. Co hraješ na topu? Já? No? Já jdu Pantona. A jak klidně ho půjdu i na mid, že jo, on mi dáš. Jasně, ale potřebuji tanka, že jo. Ne, Panton může být tank, že jo. Tak vezmi to Pantona, vem si ho na top.
Uvidíme, co bude na to, no. Zase banujou šarce všechno. Ty se divíš, ty to měl štěká, posledně. Ty aspoň je to blbý, ne, pro ně. Je 11 letý, vole. 11 letý, sorry. Těžší, vole. To je ještě horší, vole. Pani Viega, ne, Viego vlastně to posral, co tak. Aha, on je tak ona nemá kaporta. Hovno, konec, já budu zase Tristan. Mám jít kam teda? Hele, banní o toho, vole. Někdo se mrdá. No já pikuju teď. Kazix. Aha. Já se mu... Pak banně té Kazixe, vole. Takže ty jdeš supporta, já jdu botlanera, ten... Pičo, Lupais, the jungling. Krem zde mid lane. Kuba vybírá, má Kazixe, vole. Stopro. Ten to říkám, vole. Janko jde na top, tak. Jsem myslel prvně vykup. Prohráli jsme, vole, jestli Kazixe napítme, tak jsme v píč. Počkej, Brent, jo, mrdám to. Já ale na umrdu nejde, si tu lolu, anebo něco, co umíš za supporta. Nebo Šarko, jestli chceš, můžu jít klidně midlane a půjdu znovu support. Ale oni vybarovali celý ten lane. Ne, to ne. V tom případě do námi. Hele, tak ale máme, vole, ty máš čempa nabit i na to, že já taky, vole, tak když tak to můžeme switchnout. Když tak to můžeme switchnout, no. Ale já hraju akvali na to tu většinou s tím. S Parkotem, Messi Knightem. Co píše Žárka, já se dělám rovně, já na ní nevím. Chceš Yumi nebo Lulu? No, co z toho umíš líp, co z toho umíš líp, ale asi tu... A Yumi vám spíš. Asi Yumi, no, Yumi bude... No nevím, jestli máme zrovna šampiony na ty, který by třeba byli dlouho ve fightu, víš. To je pravda. Vole, já, no. Jako my nemáme někoho takovýho, nemáme, který by měl Conquerora, víš. Hlavně nemáme žádného pořádného tam. Jako já mám Conquerora, ale to je, já jsem takovej, který tam dá ty spely tak jako mák, ty velký syn. Kdybychom měli, já nevím, takového Olafa, nebo to, co dává prostě, který ve fightu třeba jen 20 sekund, tak ta Yumi prostě bude healovat a Lulu třeba zachrání někoho. Vole, Mordekaisera, vole. A Seta, vole. Ale Seta banuli, vole, Mordekaisera taky. Co, co mám zabanovat teď? Bani, no, Kazik se už ne. No tak banni toho, vole. Na topu banni toho, prosím tě. Dariusa. Ne, pojď Dariuse, Cho'Gatha nebo Rukata. Počkat, Bambus Vladimíra hraje. Je v hodinu, dokud nemá 10 taků, hle. Takže tam chybí... Oni si pikou za sebe, koukám. Je chybí midlane a... Jo, jo, každý pěle to, co jde rovnou, že jo. Já si zabanu Irelia. Pokud je na to. Jako já bych neřekl, že ta Irelia je nějaká OP. Ale já ji nebudu kantrovat, vole. Já nemám se to. Joneho zabanu, Joneho, to nechci vidět, Joneho zabanu. Joneho. Jsem ho zabanoval. Zabanuj Joneho, Joneho. Joneho jsem zabanoval už. Zabanuj toho, vole, zabanuj toho. Vole, Ryze, vole. Už ho nehraje nikdo, vole. Nehraje nikdo. Zabanuj to se, ještě jednou úplně. Morganu, vole. Vejnu, no. Chybí ještě bot a top, vole. Mid a bot chybí. Mid? Vladimír půjde na top. No Vladimír, on hraje na midu s ním. Já ho, já jsme, on hraje já jsem, na midu, no. No hraje ho na midu. No. On mi to nevrátit tu minulou hru. Proč zase ten dopad je poslední, vole, od nich? Já nechci, aby viděl, co mám. Že tady vezme vždycky mého kantra, že jo, vole. Nemáme tanka, jo? Oni taky minule neměli. No jo, ale... Počím, jak to dopadlo, ale... My jsme vyhráli na stuny, že? Ale Pantheon, hoši, Pantheon nebo Riven? Pantheon nebo Riven? Pantheon. Pantheon? Riven je to, to nafídíš. Čom, vole, vezme Dariusa znova. Jo, počkej, on je pan. Vezme Nasuse, vole. Až takový gentr není. Ole? Bude, kámo. Viděl jsi ho hru, co vytvořil? To je v pič. Aha, vole, on bude fakt jako na topu. Ne. Ty vlastně na to Gana zapomněl, kámo, že ho hraje. Ne, to nechci. To nechci na topu. Ne, to už vůbec. No jedinící.
já mu napíšu, ani jedno, ať už vezme Galia nebo... Lepší je, nevím, no myslím si, že lepší je Veigar. No, když bys za Veigara, tak na tom budou líp, vole. Hej, 42% win rate, tak to se hodně ožnul. Koukám, že se to nemění, jako my. To je v prdě. Pořádnýho tanka my nemáme, pořádnýho tanka, tak je to vyrovnaný. Jako my máme, já jsem udělal, tak jdu, v lejtu jdu s tím lísem do tanka, že? Já půjdu taky a postavím půlku a tak a půlku toho. Já jedu asasína a pak to stavím do tanka, do toho lejtu. Ale pokud nevím, jestli jsem tady zabil hybridy, jo? Teda hybridi. Tristan a Brent, to Tristan bude bolet, Brent taky. Okej. Okay. Proč jsi nevzal ty Tristanu, vole? No má vysleju. Když ti píknu první, ne? Musím si rád, ne, prdlej. Já tam budu rovnout prostě hrozný často. Já jsem měl chuť na Xayu. Na Xayu. Máš ani chuť, vole, ale chuť, vole, taky prohraje, vole. Tak to je jedno, tohle je není ještě rozhodová hra, osudová hra. Jenže to by je jedno, vole, i Ranked, vole. Tak protože mám chuť po posteriu, jen tak nepropadnu do Ironu. Plus bronzu třeba trojku. A Kalik je DA? Kdo má KDA? Já mám KDA. KDA? Aha, a je... Jsi zaprodanej, vole. Kaptuj! Ten Galios se mi vůbec není, to má za runy. On ty má. A porta Galia! Ne, ty to jde. On jde na top s tím, nebo co? Nebo na mid? Hej, já vím, můžeš konečně pochopit, že Galio na midu a Vladimír na top. Jo. Ještě jednou? Že Vladimír na topu a Galio na midu. Fakt? Ano. Jak to víš? No jako je, když jsme dva Ignite, tak to není to, ale jo, že se nevěděl Galio na top lane. Já bych bral... Ale jsem teda už na top lane viděl. Podle mě vezme toho Galio na midu. Ale pochybuju, že by vole Galio... Jako lepší asi Galio proti Akali než Pantheonovi. Tak jako co udělá bambus, vole. No, ale... Čemu bambus, vole, půjde na mid, vole. Jako bambus většinou chodil na mid. Dvakrát jsem s ním hrál, vzal si Vladimíra šel a docela dával. Byl dvakrát nafiděnej s tím. Uvidíme, no. Já musím rovnovat. Jsme i ten mi, vole, na supporta. Já nejsem supporta, něco vám nechápete. Já nejsem Taky jdem invide, nebo nedáme invide? Invide nevím. To radši ne. Invide radši ne. Pojď na mě, pojď na mě. Ale že jdeme silnější early game, ne? Takže... Ale pokud to nebudu čekat, tak lidi můžeme. Co to? Ale se posede, tak bys mohla jít adicí. No v late gameu, když navidíme Kazikce, tak vyhrám. Bych mohl jít Rakana toho, já bych mohl jít Rakana jako supporta Rakany. Rakan je můj nejlepší support. I ten i Nugget to pochválil. A když to pochválí Nugget kam, už je to ty vole, takže je to pravda. Už je to hodně drsný. Pomoc pušu. Cože? To jsi neudělal. To jsem udělal, kámo. Já ale jsem tam jak buzerant, vole. Já jsem na něj měl jít dávno, vole, kurva. No, ty vole. Dobrý nám, ty pičo. S kontrolou k sobě stranění Kha'Zix. To jsou ty vole, ty vole, ty pere tu miniony, ty vole. Já se říkám, já jsem stále to, co to je za zvuky. A já mám takové ty zemí. Dobrý, on už má tam, vole. Bo je tam Kha'Zix, on je tady někde, vole. Je tam dole? Jsi si jistý, jo? Aby nešel, vole, team fight na to, vole. Ale jdu. No, ale tak já jdu. Na Kha'Zix. Jsem mrtvej, kámo. Dělám ty, vole, kámo. Ani je to pínka, vole! Obratí je to, kámo!
Hej, lupa je spod sem, pojď ho nabít, já tě ho nabítím. No pokud vyhrajem, tak už se nehraje. Ten Galio má 4 kilo. Hele, nepočítejte, že ten podmen vyhrajeme. Jo, je tady Kazik, vole. Jdu tam, tak nejdu. No já to trolejím docela, no, už. Kamo, já bych se nám musím čískat ty vole hlavu do stolu, nebo já nevím, kámo. Já prostě nefarmím, vole. Já nemůžu, já prostě nemůžu farmit. Já jsem řítí, že jo, oni mi pošli, vole, miniony. Ty vole, co to prostě mám uskočit do hajzlu? Co se na to můžu vysrat? Dobrý, zabal jsem je. Dobře ty, kámo. Ty jsi na to koukal? Ne, no, koukal jsem, jak chcípli. Ne, nekoukal jsem na tebe. Bum. Get wrecked. Si ho, jo? Děkuji. A pojď mi pon s Galiem, please. Počkej, já. Jap. Kasix! Aspoň víme, že není u nás, ale u tebe. Byl na to botlinku, jestli chcete? Ale chtěl bych, protože zřejmě jungler nemá zájem nám pomoct. Kamo, vážně? Cože? Jaký má dosah ta tureta? Kamo, to je laker, vole. Viděl jsi, kam až dosáhla ta tureta. Mrzene, ty vole. Kolik mu bylo, ty vole? Proč to nebo... No jo, no. Já jsem využil ulti, no, abych si ho měl u sebe, vole. To mě neposlouchá, kurva. To je v prdeli, vole. Teď se bude smát, že jo. Píšeš to špatně. Ok. Jo, mi spamuje, že má 2% many, ty vole. Tady mají Vardu, jo. Jdeme na toho Brenda, vole. Ale tak do prdele, já to dělám všechno, kámo. Tak to je vaše chyba už. Nebo tvoje chyba. Já nemám manu, já si jdu. Tak ty chceš gang, vole? Ne, oni jsou u mě vekřují bez tak. Ne, tady jenom Galio. Rybo. Se doniluje. Ale já jsem nečekal, že ten Kazik se poblíž. Jsem mrdný ty kuřata, vole. Hej, lupaj si bachaj, tam někde Kazik se, já tady mám problém ještě. S Galiem. No tady s čtvrtkou mapek. Jsem je mám rozletěl oba. Problém je, že to nejsou drahty, ale nejsou drahty. Do piči. On má to pomal. Lupaj. Děláte profesor, on já? Díky. Ještě mi pomoct zkosit tu, já tady vypustím toho, Barona, teda Heralda. Mrde, vole. Já jsem nechtěl placenout Vardu. To je jedno. Hele, ty kuše mi nech z toho, jdeš pryč. Pojď pušovat rychle. Kazik, skvěle. Máme na to, aby jsme zničili ten plát. Nejebej ty miniony, kámo. Chceš překazit k tak jsme oba mrtvý, ne, on je na botu, dobrý. Si to nestihem, asi. Dobrý. Kámo, jsme to stihli, ten plát poslední. Dobrý, jdem back rychle, pojď back rychle. Ty kengluješ úplně všude, kromě našeho botníku. Skáču tam, možná, skáču tam. Panu, prosím, papiš to? Já jim jestli to dělal už na schvál, vole. Já musím zdrát. Kvůli nějaký kárku to nebaví. Já hrozně mám na tu backní, když mi tady nikdo přijde. Ježka, jsi tam pomnou baby. Šop, šop, šop. Ty vole, to mi ukrát hápka, pozera. Počkej, to jste kurva! Hele, já na ně skočím dvojitým Včkem, Ečkem a vyhýluju se. Ale, vole, já jsem nic zabal.
chci mít. Oho, já jsem nestěl ani ultimátku, kámo. Teď jsem vyjebal Galio. Prvo musí jít a prý papa, teď se s něj ujá, vole. Za free dog, vole. Hej, jako, hele, nechci říkat, ale drak, jo. Proč jsem pantý. Já to věděl. Panteonka, ty vole. Ne asi. Jaký ne? Jahiko Panteonka. To byla krásná ultina. Mala být v pohodě. Jakože by healoval každý. Ty vole, ne, Galio ne, kámo. Já tam skočím za část vteřinu. Nebo skočil bych. Nemám vola. Ale ty se poprtěle, vole, že se nestydíš, debile, debilní. Pomžitě u tomu, že rodina celá, vole, na rakovinu. Debilku, debilní, vole. Vám, že chcípneš, vole, na tej poze, vole, na nízko, debile. Kazix. Oh shit, tak to jsem nečekal, co mi dal takový damage. Aha, dobře, ten damage, to jsem vůbec nepočekoval. Já jsem jenom skočil a hnedka jsem byl mrtvej. Jo, zapal jsem Galia, dohodil jsem. Dobře ty. Já mám vždycky, že to spadne centimetr před něj, ty vole. To je vždycky, vole. No já jsem to mám to, já to mám samý, no. Teďka taky před Brenda, vole. Načaržovaný centimetr před něj. Ale já to backuju, jinak. A počkej, Tristana. Tu Tristanu chci ještě. Nechci, pojď, a Kazik si jdi do prdele. Nebo hele, Yumi mě posedla. Dobrý, na Kazik se sem nedovedl. Počkejte o Brenda, pojď sem. Jo, to je fasemo. Já mám za 3 sekundy útko. Já potřeba, aby mě někdo posednul, vole. Třeba ďábel, klidně, vole. Hlavně někdo. No to bylo na hovno, protože kdybych měl energie, tak bych tam zabil dva. Kolej ty svině, já to viděl. Hej, zdrej, profesore. A face a fuck boy! Nedávaj mi ničem manu, vole, abych potřeba manu, vole. Měl byste to backnout. Ty taky nemáš manu a Šárka taky skoro nemá. Ta má na jed... No nemá. To stojí, mám, to stojí 108 asi, nebo 120. Mám na kombo, takže zabiju Vláďu. Zabiju Vláďu na kombo. No jo, ale ten ti dá kritika, ale jsi mrtvej, kámo. Vláďo, pojď sem. Nechoď pod veš, kámo. Hráš, ale. Já jdu do jungle, vole. No já backuju, já mám málo. Jo, mi posadí někoho, když tak, jestli chceš. Pojď na mě, pojď na mě. Okay. Tak to mě stalo, že. Ten Vláďa, kámo, dobrý, ty vole, ještě zametal kolik. Já mám krásný skore, 777 a 70, vole, těch. A 70 to, vole. Farmy, vole. Dělej, do farmy se. Já? Ne, já. No, máš málo. Nemáš mu moc víc, vole. Já jdu na Galia. Ej, Galio top, ty vole. Já jsem ji netrefil. Jsem hodnou. A Kali, vrať mi Yumi. Bude drát. Já na něj skočím. Nebo mi to obvarvit, nebo obvarděte mi to nikdo prostě to. Já tady máš kontrolku, ale já nemám, já nemůžu. Bo já už tam jsem pěšky, vole, do té doby, vole. Nebo ne, já tam skáču, vole, to někoho hitnu, vole. Skáču tam. Dobrá, u teda odpoukám. Galio, vole. Dobrá, u teda od Galia. Teda od toho, od dalšího Panteona. Já mám Ignite, vole, na sobě. Díky, Yumi, ty jsi odstřelil, já tam do piče. Mě odstřelila. Yumi, jdi do říti. Nemůžu! Já to prdám, tohle je hru, vole!
Já nevím, vole, já to deku, já nechci utřít, vole. Pičo, lineu, kterou nikdy nehraju, ty pičo. Já skočím na Brentna, vole. Hodím Ečko, aby do mě nemohli, vole, cože? Teď jsem měl Ečko, to je no damage, vole, pro mě. Ečko se ti netropilo. To je na hovno. Tomi, dělej, pojď. Mi to já mám účko za 18 sekund. Můžu mrzat, vole, já můžu jít APK. Já mají jsou na dálku, že ho půjde na ti vládě a Brent, vole. Teda ne, Brent. Koho? Koho? Ale já to zkusím jako ho dát pod věž, no. Já už běžím oši. Můžu tam skočit, jestli chcete. Jako ultinou, no, já... Jako, kolik to je? Už tam skáču. Ty vole, já jsem zase mrtvej! Co to je, vole? Hájo, nech mě vejt. Mě zabil Vladimír. Čo, mám pěkně, no. Yes. To bylo dobrý. Bekněte to. Ty, ten na vás skočí, kámo! Budeme jim zase v prdeli, vole. Jsme tři, vole. No tři, vole. Dva jste, vole. Jumi se nepočítá, vole. Okej. Chvátám, vole. Nemám píle, to dělá, ale můj, kurva! Dobrý, já jsem mrtvý, já nevím, kdo mě ani zabil. Ten Kalio, vole, ten... Kamu, jak může skákat dvakrát, vole? Když ho psal ty, vole, jak beruška, vole. Bro. Teď doskákal, vole. Prohráli jsme, vole. Já všichni, nejte mi tam nikdo vardu, ať můžu portit. Vláďo. Teda ne Vláďo, opajs. No tak, ty vole, to tam portit taky ve správnou chvíli zase. Tak skákej, ty mrtko! Ty vole, mě zabila Tristana, vole. Pěkně, a má to Jumi. Speed! Nekompromisní. To je borec, kámo. Dobrá učená, no. Já chci do mě posednul ďábel, vole, jak to jinak nehraju, vole. Jak zabijete Vláďu, tak běžte Brno. Tak jsem mrtvej, kámo. Jo, nezabijete, to jsme v prdeli. On je 13-5. 13-6. Ten Vláďa nešel zabít, vole, s Galiem. Když by nebyl ten Galio, tak bychom mu možná vyhráli. No, no myslím, hlavně toho Kazixe, no. To je, to je překvapivý, jak prostě ten Kazix dává, vole. Já musím, vole, Šárka, vole, musí. Já taky musím jít. Já budu mít začít. Tak to bude 4v4, no. Tak se měj. Pane, co je? Pepo? No. Honor Pantheonu. Já tě zapil nakonec. Jo? Samé kapeš. No. Já budu mě očiři teďka. A potom půjdeš nebo už ne? Jak jsme šli na toho barona, že jo? S váma. Tak jsem pak ti se jim můžete zemvole. Co, kamo, ty vole, ty bys mohl jít do toho. Ty bys mohl jít do toho, do japonského letectva. Vlastně jo, cože, Pepo? Panťák je naprosto jo, jinde by se asi nedostal. Teda, to si print screenu a uložím. Já mám se to lepší, jo, tady jak to bájí, hej. Takže jdeme ještě jednu, nebo? Já bych klidně šel. Ty co zbývají, tak si to dohrajeme v těch týmech. Upaj, co se stalo? No, nějak jsem se nějak zapomněl. Ale za to Galia si nehrál dlouho. Dobrý den, já už ale taky končím, majte se. Tak je to 3-3. Takže to je 4-4. Lebo to vypadá na... Čekáte, já špatně. Ale víš, co jsem viděl? Myslím si, že Šárka si hodně užila tento event. Že šel full champ, full ban na ní, takže... Hej, ale já
to si musíte toho šaka nezahrál, vole. Já bych si toho šaka aspoň jednou chtěl zahrát, ale vole, ne. A kam šli ostatní, kam šel profesora, tak oni šli spát, nebo věc? Večerníček šel, vole, tak profesor musel. No vlastně. Večerníček byl ve 19.45, ne? No, 18.40. No, ještě on se musí připravit, víš, on si tam dá, na kraje ne, já vidím. To ne, vole, ne, dáme Aram, dáme Aram 3v3. Nebo ne, tak to jsme jako. Počkej, máme špatně toho, vole. To je po vypadní. Já nevím, abych to možná dal na tu Aram, vole. To si, vole, proč banujem, vole. Běž do jiných grupů. Vypadni, topo. Ne, já vás budu poslouchat. Pěkně, vole. Snu, dej mu ban na hubu, prostě. Jsem kam jde Jahiko, vole, kokot. Co říkáš? Že proč jde Jahiko k ním, vole? Nevím, to je Magor. Co? On je Magor, a i ve hře je Magor, to strašně to. Jako on je to, já ho neco. Ale ty jsi dlouho toho Galia nehrál, ne? Jakože je to... No, nehrál jsem ho měsíc. Ne. Jasně. No ne, no měsíc, no. Spíš díl, já jsem ho možná hrál. Ale pěkně si hrál, jakože tak jako... Jako ty jsi měl mě dávat. Ty jsi se moc bál. Za tu Irelii? Já jsem prohrál, myslím si, že jsem... Jako víc než 75% her jsem prohrál proti ní. Protože to je fyzický. Budou banovat všechno mě, to jsou buzeranti. No, tak si to neměl lézt. Blbečku. Dobrá, další nepřátelé. Co bylo blbé, Lupaj, že ty jsi tam nějak, oni na topu, ne, tu druhou vlastně, ty jsi tam dvakrát tě zabili a to už je potom blbé, no. Tak já jsem, nevím, no, já prostě si myslím, že ale už... Ale banuj toho, Brenda. To je taky damage, vlastně pak. Hraje topo a i ten, a i... Jo, já Joneho zabijem, to bude v pohodě. No a jak ty jste... Čekal, jméno, jak se jmenuje ta prdka, co jste chtěli zabanovat? Brand. Brand. A já budej prostě supporty, že jo? Čumák banne Pantone, já ho zabiju. Teď si ho zahraje toho šaka. Jo. Ale... Říkala něco Šárka, byla tady s váma Šárka? Jo, bahle. Tam musela dělat úkoly asi, ne? No, tak já jsem moc... Já můžu vzít, jako já mám hodně, jako, já umím, tak jakože, víš co, třeba s 6 čempama umím hodně dobře a z třeba prostě 20 čempama ovládám jejich ability a třeba prostě dám kill z kapoštu, jakože. Tam mě si piknou Orna, pičo, a budem pič. Zdru, je to for fun. Já vezmu Malphite, tak můžete vzít Yasuo, Malphi Yasuo. Smrt je jako vítr, vždy při mém boku. Tak jdem na to. Pokud nepiknu Malphite, tak je to v klidu. Tarika. Galio. Já do toho Mordekaj zdravši. Potřebuje něco na dálku, chlape. Já jdu, Mordekajzera. Já se zmu Mordekajzera, zmu na něj. Čiho beru Mordekajzera kouli? Vy nemáte Kasadína? No vidíš, prostě ne, my musíme vzít. Nemám. Ty chceš na kvečku na dálku. A já prosím, Jahiko. On nemá nic, vole. Nebuď labuť, takzvaně. Nebuď labuť. Jako co si mám vzít? Ečko. Nadal, tak můžu vzít a hry, no. To hraje jak pičus, ty vole. Ale hovno. Když to hraje jak pičus, tak jdu Mordekaj ze mnou. Ale jsi takový kretem. Ale jsi nám to prohrál, chápeš? Jsi měl vzít spíš na suse jít AP, vole. Tak ještě změníme. Líbni to. ne lidi. Ať nejsem já za toho čuráka, co to líbí. Dostaneš líp master, ty svině. Dostaneš ban na Discordu. To je vydírání prostě, že jenom banuješ, vole. Lupaj, co mám vzít? Ignite nebo ten Snowball, Mark? Snowball ti je asi k ničemu, protože máš účko. Takže já si vezmu Ignite.
Já si neberu tu kouli. Jasno, ty si tam asi bariéru, ne? Bariéru si vezmu, přesně tak. Co stavíme jako první? Já AP. No, já půjdu... Já jdu full AP. Já půjdu normálně ten lifesteal. Já půjdu tanky trochu a potom AP, abych něco vydržel. Hrajem na co? Prostě na Nexus? Na Nexus. Já nejdu tanky vůbec, já jdu jenom full AP. Další, ukážu vám nejvíc skin Malphite. Či tenhle skin jste ještě neviděli a je to nejhezčí skin na Malphite, kterého jste kdy mohli vidět. Jak jsem to dostal, děli. já jsem byl tak happy, že jsem no, to dostal. Malphite je hrozný debil, to je hrozná popice s klečkem. Popice. Čím se na ten skin, to je tak hrozný. To je přesně, vole, já se tím, že to nehraje třeba on, ty vole. To je taky nechutný skin, kámo. Kámo, to je, a já jsem prostě, já, chápeš, ty můžeš dostat kolik je, 1500 skinů je ve hře. Ty dostaneš tenhle, chápeš to prostě. Hele, já jsem dostal profesora Ryze, tak držu, vole, to je ještě horší. Ne, to se profesor Rage, vole, no tak já no. Je ti úplně normálně, akorát mu dali Braille, vole. Hej, skin, vole. Ale třeba úplně... tu první hru, kámo, to jako, ale... Protože oni neměli tanka, že jo, to prohráli. Cože? Krem zhrál pěkně za tu Akali. Jo, tak já jsem byl totálně, já jsem to posral na tom topu, tím pádem už to začalo, že jsem byl prdýlek prostě v té jungle. Prostě on s tím Galem byl hrozně lucky. Já jsem potom... Jak byl endgame, tak já jsem přišel k profesorovi, zaposlal si kvéčko, dal jsem mu na hlavu Ečko a on zemřel. Profesor byl trigger, ten byl prostě posranej totálně. Proč nemůžu napsat, jo. Už jsem jistil na moje runy, vole, jenže já to mám výjimečně na schvál, vole. Výjimečně to mám na schvál, vole. No jo, ale kometu neujebeš, když jsi na blízku. Chápeš to? Ty to nepropneš, to je takový kreten, ty si vezmeš... O ne, to... Šoubou, vole. Furt se stěžuješ, vole, ty jsi jak profesor, vole. Kámo, hlavně neumřete. Tak ty nemejte, vole, už tady jdu na frutla, vole. Lufajs, za tebou je nahitovaná Katarína, Lufajs. Já to nevím, vole. Ne, Galio, ty demente, ty vole, Galio, přešču. Já jsem nevěděl, kdo je z vás, kdo, já jsem měl v tom bordel, já jsem nevěděl, na koma mít první, vole. Já jsem tam měl malém... Na lůžce, vole, first blood, vole. Nebreč, ti, vole, zase, kámo. To je na jedno kvečko tohle, co tam jsou. Cože? On si počkejte na útinu, počkejte si tři levely, jo. O ne. Ne, si útina, ty vole, to pak všechny rozbombíme, vole. Ale oni mají lepší útiny za mě, než my. No, ona hlavně stanuje, že jo, vole. Oni hlavně stanujou, vole. Galio a Luxa, vole. Tak já mám očistu, že jo? Hey, no on mine, co? Vole. Ale já jsem v klidu, že ty máš, to je hezký, jako, vole. Ale já jim vlastně musu resetovat ultiny, jak v té Katarině, tak... Ne, nechejte mě farmit, jo. Nech mi ty hápka, prosím. Jeden bude tankovat, jeden bude dávat damage. Ten, co je sebereš, dostane víc, že jo? Ne, nedostane. No ten, vole, co to sebereš, jo, tak dostane hápka, pak ještě. Nedostane víc, kámo. Dostane, vole. Zase jde nabral, kámo. Prostě všichni dostanou stejně, když jde a ramky, tak prostě vezmu heal, počkám na ostatně, všichni dostanou stejným dílem. To... Já nevím, kdo tady je level. Co? Tak mi může dát ten blesk, vole? No tak protože si propnul, dal tři hity, víš, za sebou. No jo, ale tak já jsem viděl Ečko, dal base, tak to jsou dva, vole. Ne, ale on ještě to dával předtím, dával kvečko. On tě trefil kvečkem totiž a potom se ještě si chcete hápka, tak pojďte dozadu, já si jdu pro hápka. Jdeme. Vidíš čo, teď jsem dostal 83. A teď dostaneš až teďka, a teď jsem dostal další 83. Jsi dostal 115, vole, co kecáš. No tak ještě víc ke všemu, vole. Já jsem se dostal za to, že jsem to sebral, pak ještě vole za to, jak to doběhlo, vole. Ty můžeš jít do nějaké topové soutěže, ty jsi jak Eminem. Kama, netrfím prostě to kvěčko, vole. A jsme mrtví, vole, teďka nás zaultí, vole, Luxa, vole. No, škoda, že nemá ulti ještě. Ty vole, ty máš ulti, já to? Jo, mám. Musíš říct, už máme killer na tebe. Kata má ulti. Osi? Jdu.
Já jsem mrtvý. No jo. Nice, nice, pěkně. Nice, nice. Úplně zjedem, vole. Jedeme jak s tureckým medem. Všechno vyžírá, vole. Tak hovno, vole. Nechvál jsem ty supporty, vole, teda asisty, vole, co, vole, jede. Ale jo, on mi to nahitoval. Teda já jo. Jsem to nahitoval, no a trochu jsem teďka vyšral, no to jako neříkám nic. No já jsem mu to nahitoval, no to trošku jsem to vyšral, jako podpravdě, no. Všichni tady máme jednoho apto, ty vole. Takže bych si bral Katarínu, vole. Oh fuck. Já chci zemřít, ale. No ale já ne, vole, já chci ještě něco udělat, týhle, že? No, vole, já jsem ještě zatečný. Můžeš dělat, jo, začni dělat. Bys měl začít. Jo. Ty? Ale až budu mít třeba 150 AP, tak jako moje kočko bude za třeba 4 kilo, takže. Rychle, rychle, ať se nemůžou exekutnout. Ty v podstatě, ty jsi wastenul jednu runu, kámo. Ty máš prostě main runu úplně k hodí. To i ta Aira by možná šla. Já myslím, že Aira funguje, ne kometa. Ale Aira podle mě funguje. Aira jo. Aira se bere na ty. Se to vyhraje, protože jsme... Na nasu se třeba funguje. Ale vlastně ten má Edge. Ale Edge, oni jsou full vole to, že jo, vole. Full AP. Markie AP, no. A ona jde AD, ta Katarina. Jde AD, a jo. Mám účko, jo. No já ještě neutím, neutím. 6 sekund. Až se mi staknou pěkně u sebe, jak při teploušci. Dívej, dívej, to je na ultu, to je na ultu. Ale podvěš ne, že jo. To je šárka, ne? Kdo se připojil? Já jdu po pět. Já jsem. Krém. Ty vole, again? Oh shit! To nemůžu vybloknout. Ale ona nemá damage. Teď co, jak se daří? Taky jsme na začátku, kdo se připojil? Já jsem se připojil. Jo, krám. Chceš streamovat? Jestli chceš, tak ty mě můžeš hodit stream, tak se jo. To uvidíte pak v záznamu. To je na útidu, to je na útidu, počkej jo. Musíš být ale v range, já potřebuji, abys byl v range. No já mám range. Ano. Takhle mám úplně v pohodě range. Jo, to je finální, tak jsme si dali Aram. Ale aby byly spíš Katarina a Luxka u sebe. Ale podvěš radši ne. Aby, a maximálně jo, sem, aby byli. Jo, nebudu je útit, já to vím. Já to se nám. Ten co jsem nový ping kompo, ale aby dva má, tak mě nezapomínal. Jsem říkal já Hikovi. Co? Ať si vezme něco na dálku. Drž ústa, vole, furt jsem na dálku. Jsi mohl říct něco na dálku, vole. A já jsem řekl, že půjdu s Yasuo mal fight dřív než ty. Tak jo, ulti. Ty vole, ještě že... No. To mi to úplně nahodná. Nice, máme oba dva. Nice, co? Já tam nemůžu, že jo? Tu je ta debilní, vole. Dobrý, já jsem mrtvej, že jo? Tohle nikdo neviděl, že jo? Zabiješ. Krem si to si neviděl, vole. Měl bych trojku, no. No to neviděl, jsi se nechcel rovna. Cože? Ne, je to noob sebe, prostě je to noob. Dobrej, ne kecal, proč jí zamluvil, vole. Lupa, jestli budu mít rabadal, tak je budu one-shotovat s tebou. Dopíšel. Lupa, kolik máš farmy? 45? No, dobré. Chudák já, ty vole. On 2700. On měl farmy. Chudák malfight, vole, chudák malfight, vole. Ale musíte je zaměstnat, já na ně sedu a já půjdu se exekutnout. Co jste dělal? Jej, já použil kometu, viděli jste to? Ne, to použil Luxka na tebe, do tebe. Ne, sevině. Vy mě nenecháte ani, vole, to potěšení z toho, ty vole. Nejste mě nechat v kluzích radši, ty vole. Pravda bolí, ty vole. Říkám pravdu, že prostě Luxka použil na tebe. Říkám, pravda bolí, vole. Ty vole. Oh shit. Pět sekund do ultiny, jo, Lupaj? No, ona strčí na webě, pak Katarina, že? No, pozor, Lupaj. No. Lupaj zase multil. Ne, snažím Katarina, se. Katarina. Ne, aha, ona je mrtvá, dobré. Výborně. Já jsem mrtvý. Já jsem měl pěknout, super. Ty si jedeš, ale já tam nemůžu.
Lupaš, to je prohráč, ty vole, Lupaš se teďka potí úplně, ale to nevadí. Tak se klepe, vole, bez tak teďka, úplně vytřesený z toho, vole. Zemřeš, Lupaš. A on chce umřít, že jo, vole. Já chci umřít. Počkej, vole. A nechcem to dát taky, jako, to nechcem. Easy je 150, takže má 400, vole, 30 na kvěčku. Ona... Ona nemůže, nemůže se etknout. Cože? Víš, ještě jí zabiju. Já, ty vole, ještě jsem jí zabil. Ticho. Já jsem taková směska, já jsem taková postižená směska, něco. Něco jako AP, ale a i tam. Jako to je to nejhorší, co můžeš udělat. Co, ale vole, zabij to? Ne, utnout ho pod jeho taverkou. V pohodě, za to jsem ostatek. Ano, měl výborný nápad. To je sebevrach. Ty vole, to je lucky rack prase. Pojď, pojď Katrino. Já jsem kokot, kámo. Já myslím, že se přesune. Jo, ten skok mě jednou zabil, vole, teď nevím od koho, jestli od bomby, vole, mě zabil takovouhle, vole. Ne, to jsem hodil po tobě, ne? Ona staví Kraken Slayer, proč bys to dělal? Já jdu mimo mapu, ahoj. A proč nehraje Conqueror, když jde AD? VTF, co to je za Katarínu? Ne, tak sar na to, vole. Ale já bych, kamo, ale ten topo to hraje špatně. Nekoukej na nepřítele, koukej na svůj boot. A abys to zahrál nejlíp. Taky to hrajem, vole. Hrajem to. Dívej. Dohraje to Luxu, vole. Tepa. Mám účko teď. Já taky. Pražde tak, vole, ukstá vždycky do mě. Dobře, je to Pepa, já zapomněl Pepa. To mám vyvolný, nebo? Pepa je na mě závislý, v hloci. Já mám lifesteal. Ne, pokud nebereš mě miniany. Ty ti beru já, vole. Jsou u sebe, vole, já to potřebuji zaútit. Já potřebuji, aby byli od turety. Takže já to backuju a jdu sem vole dokřeji. Asi jo, pojď nechat zapušovat lupa, za 8 vteřin mám ultinu, taky nechte, já vezmu Galia do ultiny, tam ho zabiju a pak budu bez tanka. Jako, že ustupte, jako že běžte do zádu. Já vezmu do ultiny. Taká kata. Mám Galia v ultině. Okay. Dobrý, protože věděl, že prohraješ, jo. A když by šel, tak by možná nemůžel. Ty vole. Tak když byste přežili všichni chtěli, tak to bych kámo asi rozmáčil klávesnici. Tak čo má moje hapka, ty vole? Čekaj, neměl taky úplně stávek. Čemu teďka napíšu GG a prohrám, vole? A proč to píšeš dív, ty kokot? Zaklepej na vstup teď hned, třikrát. Ne. Tak tu maximálně 4x zaklepu, vole. Kastrojem do hlavy by to chtělo, fakt aby ses probral. Až mi to řekne správně to slovo, tak to možná udělám. Probral, ano. Probral, jsem řekl. Ty jsi jen hlucho němý. Ne, akorát vole, umím mluvit. Co to bylo, kámo? Dobrý, 250, takže už mám mé kvěčko 570. Fakt, tak to jsi hodně hustý kluk. Jo no, to je Katarina na 3 hity, vole. A Galio vle na 4. Já ti jen chci říct něco. To, že ty stavíš full AP? Tak moje kvečko má 300, to já ještě nemám rabadon. No flex, but I think I have more AP than you. Má ultina? Jo, tvoje ultina, kolik dává, no? 82. Tvoje ultina nic nedává, víš? Jo, kolik dává? Říkám Kinleyho ultina. Kinleyho, sorry. Moje dává 439. Nech ty, jak... ty vole, nepošlu tě. A tam dohodím tu kouli, čumám to, já se tam dohodím. To se z něho nechal, tam. Snad bylo vůně. Tak když tam dojdu, tak to bude těch 40 vteřin, než já tam dojdu, vole. Lupaj, zíl. Nahněte to asi, vole.
Já tam jdu zase s Erkem. A já si myslím, že Lupeš chce zemřít, ale... Ne, on to všechno víc zabije. Koště, vole. Co on má, on má krve žízt, ne, on má podle. A hlavně má to. Lupeš si to teďka, Lupeš si kompenzuje tu předešlou hru. No jasně. Jak však chtěli po mně ten... A on, ono vyultil, kámo. Ale ona vyultila mě, vole. Ona je vyultila, vyjebala, vole. Pojď, myslím si, že to tahle hra se vrátila. Nechte jim to, nechte jim to. Nechte jim to, ještě to prodloužím novu. Máš ultu? Nemám, no mám, mám. No jak jim dávám takovou radu, v tom jde, co jste jen ultu, tak. Jenže oni umřou na miniony, že jo. Oni nemají damage na ně. Říkám, nechte ty vole. Já jsem to skočí z Dory a Gaton, ty vole. GG no. Takže event vyhrál tým A, vole. Jdi do prdele, je to 1-1. Protože tam to už, tam to... Říkáš, jdi do prdele, vole. Tuto není event, vole, už. Tohle bylo for fun, to si Lupeš potřeboval odreagovat. Já jsem si to musel vynahradit, vole, jak jsem to posral. Lupeš se potřeboval odreagovat. Přesně tak.